Ahoj děti, podíváme se na stranu 41, cvičení 1, přečteme si zadání. Podle zadání řešte do sešitu. Vyřešíme úlohu A. Zapište souřadnice vrcholů trojúhelníku ABC a vrcholů kosodelníku KLMN. Tak se podíváme nejdříve na ten trojuhelník. Vidím zde souřadnicovou síť vyznačenou osou X a osou Y. Tak... Vrchol A, čili bod A, má souřadnice, takže nejdříve hledám na x, na ose x. Takže A, jdu dolů dvě a ještě y souřadnice 5. Takže A, bod A má souřadnice 2, 5, bod B. A vy už víte, takže mě napovídejte 2, y 2. Výborně, C, můžete si to říct napřed, 9, a y 2. Tak to jsme si vyzkoušeli, já si myslím, že když si teďka na chviličku přerušíte video a zapíšete vrcholy toho kosodelníku KLMN, tak to zvládnete. Já si to tady mezi tím připravím. Tak máte zapsáno, tak jdeme na porovnávání našich řešení. Bodka. Dvě tři. Bot L, sedm, jedna. Bod M. Sedm, čtyři, sedm, čtyři. A bod N má souřadnice dvě šest. Dvě šest. Tak se ještě podíváme. Na řešení, tak, 25229223717426, výborně. Jdeme pokračovat úlohou B. Doplňte do obrázku bod D tak, aby vznikl obdélník ABCD. Zapište souřadnice bodu D. Tak tady je trojúhelník a mám doplnit bod D, tak aby vznikl obdélník. Tak co já vím o obdélníku? Obdélník má sousední strany kolmé, tak to by vyhovovalo tady, různě dlouhé a protější jsou stejně dlouhé strany. Takže stejně dlouhá a rovnoběžné. To jsem ještě zapomněl. Rovnoběžná ke straně BC by byla nějaká strana s jedním krajním bodem A a aby byla stejně dlouhá, tak by byla takhle. No a rovnoběžná k AB, krajní bod C a tady, jak se mě to protne, tak zde je hledaný bod D. Máme obdélník ABCD a teďka ještě souřadnice toho nového bodu D. Devět pět. Devět pět. Podíváme se na řešení. Posuneme, tamhle vidím, že to máme dobře. Devět pět a řešení je obdobné. Tak, jdeme na úlohu C. Změňte polohu bodů M a L tak, aby vznikl čtverec KLMN jaké budou mít body ML souřadnice. Takže já mám měnit polohu bodu M a L, aby vznikl čtverec KLMN. Takže z toho čtverce, k tomu čtverci znám jednu stranu. KN měří tady ty tři dílečky. Takže tři dílečky. Co vím o čtverci? Sousední strany kolmé, protější, rovnoběžné a všechny strany stejně dlouhé. Takže 3 kolmá, taky 3, tady rovnoběžná, taky 3 a tady rovnoběžná, taky 3. Tak K, L, M, N. Tak a posunuté nebo přemístěné body L má 5, 3. Souřadnice. A M. 5 je stejný, 6. 5, 6. No, tak teďko to porovnáme. Posuneme trošku tady. 5, 3, 5, 6 to máme dobře. Tak a tady to mají zeleně, my to máme červeně. Ale čtverec máme. Bezvadný. Ta práce s těmi souřadnicemi je docela zajímavá a dá se vymyslet dost zajímavých úloh, takže pokud jste tyhle zvládli, zkuste si vymyslet ještě nějaké jiné.